tomhle videu uvidíš tu nejextrémnější schovku, protože dneska se celá fyzikou schová a bude nás hledat zásahová jednotka. Takže jestli tě zajímá, kdo jí dokázal uniknout a vyhrát 10 000 korun, tak se dívej až do konce. Čau, já jsem Nufizia, vítám vás u dalšího videa. Lidi, v dnešním videu nás napadlo zahrát si opět další schovku, ale dneska to bude trošku vytuněnější schovka, protože dneska jsme povolali zásahovou jednotku, která nás tady bude hledat. A lidi, jak se můžete všimnout, tak momentálně se nacházíme v opuštěné budově. Takže celá fyzikrou bude mít 10 minut na to se někam schovat a potom vyjde zásahová jednotka a toho, koho najde, tak má smůlu. A kdo vydrží nejdýl, vyhrává 10 000 korun. Takže lidi, dneska rozhodně sledujte až do konce. Každopádně, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně vyštědlu pořádně uhoďte do tlačítka odběru, můžete i vedle dotlačit na zvonečku, ať už o žádný další takovýhle videa nepřijdete. Takže já to nebudu okecávat a myslím si, že rovnou můžeme začít. Tak co, jste všichni ready? Jo! No tak paráda, lidi, dneska máme 10 minut, tak snad se stihneme schovat. Takže pojďme na to, 3, 2, 1, začínáme! Tak jo lidi, já musím vymyslet, kam se schovám! Jo lidi... Jo, musíme utíkat, nevím, kam se vůbec schovám! Cože? Tady je tenhle vozík, tak se schovám do něj! Tak tam běžím! Tak, musím se rychle schovat, sednu si a radši si lehnu, aby mě svatým nenašel! Tak... Lidi, vůbec nevím, kam se schovám. Zase si na tuhle schovku maskačový oblečení, abych si lehl třeba někam do trávy. No, ale to moc vysoká tady není. Tamhle žebřík, tak zkusím třeba vylézt tam. Lidi, docela se to tady kejve, ale dobrý, už jsem skoro nahoře. Tak jo, teď se ještě zbavím žebříku. Už není čas ho vytáhnout, tak ho jenom skopnu. Tak to bychom měli, je tady docela hezky, tak se jdem někam podívat. Ne, čepička. Tak jo, chlapi, máme ještě 6 minut a jdem do akce. Tak jo. Lidi, ta budova je tak obrovská, že nevím vůbec, kam se mám schovat. Nevím, no. Tady nějaký okno, dveře. Asi půjdu do tady té místnosti, tady úplný. Tak lidi, tady se budu skrývat. Je to tady takový tady úplný, no, tma, ale snad mě tady nenajdou, no. Lidi, já si myslím, že bych se mohl schovat tady do týhle slámy. Zkusím se tak nějak zahrabat, aby mě kluci neobjevili. Tak snad to bude dobrá schovka. Jdu rychle chvátat. Tak jo lidi, momentálně jsem tady už v téhle slámě zahrabaný a upřímně moc příjemný to není, docela to kouše. Ale myslím si, že bych mohl mít úplně nejlepší schovku. No, ještě si to dám takhle na hlavu. No a dobrý, doufám, že mě zásahová jednotka neobjeví. Tak lidi, už jsem schovaná a doufám, že mě zásahovka nenajde. Jo lidi, jdeme nahoru, snad nespadnou, jako na začátku. Tak, podíváme se, co tady je. No lidi, je to tu docela prázdně, ale je tu lednička, tak se jdeme podívat do ní a zkusím se tam schovat. Tak jo lidi, jdeme dovnitř, snad se sem vejdu. Tak. Tady je takovejhle výhled. No, teď musím najít nějaký keřík, schovat se v něm a můžu odtamtud sledovat i svoťáky. Tak jo hoši, uběhlo 10 minut, můžeme jít do akce. Pojďte třeba tady tím směrem. Hoši, rozhlídnou tady v okolí! Vleky! Šepe! Haló! Ne, co? Pitni ho! Co? Co? Ne, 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 ne. Ach jo lidi, tak ta leskovka se mi fakt nepovedla! Tak jo, máme prvního a jdem najít další. Tamhle už jsou svoťáci a jich fakt hodně. No, doufám, že nevidí tu čepičku, jinak bude průšvih. Prohledejte okolí. Čepice, pojďte se podívat nahoru. Máme tě, vidíme tě, pojď za náma. Jo, jdu, dávám se. A dejte mi se ten žebřík, ať se dostanu dolů. Ach jo. To mě našli tak rychle. Dobrý, tak já jdu dolů, jo? Jo. Mobil. Jo. Ach jo, kolikátý host to mě našli? Druhý jo. Co? Ach jo. Už jdu, v klidu, Chlapi. Lidi, ta čepice mi to celý zkazila, kdyby mi nespadla, tak to určitě vyhraju. Kde máš ostatní? To nevím, a kdybych to věděl, tak vám ji neřeknu! Chlapi, jdeme dovnitř, prohledejte to tam pořádně.
Je tady někdo? Ne. Hej chlapi, pojďte sem, našel jsem žebřík. Jdu tam, pojďte tam někdo se mnou. Tak jo, nic tady není, jenom lednice. Jdem se na ní podívat. Tak to mě má hodně. A sakra! Jak vás napadlo se kouknout do lednice, v pohodě? Napadlo nás to, jsi bohužel seš třetí. Ne, co? Já jsem to chtěl vyhrát. Mají Vítka, asi mají Vítka. Hoši, prohledat, prohledat. Do téhle místnosti. Mě bude najít. Taková chlamavá. Jdi s náma. To mě se vůbec nechce, ale... Ale jdeš! Tak jo. Lidi, kolem mě teď prorazí zasahová jednotka, tak já doufám, že mě neobjeví. Protože tohle dnešní schopku chci vyhrát. Podívali jste se do tamhle toho okna. Ještě ne, šéfe. Pojď, vysaď ho. Mám jít, papi. Pojď dolů. Já dolů nejdu. Jste si prohrála. Všechny jsme vás našli. Už zbývá jenom fyzi. Fyzi vyhrál si! Už můžeš mi lézt, kde jste? Klap, jdeme ho najít. Oh. Jo, super! Jo, lidi, vyhrál jsem 10 000 korun na tuhle schovku, tak to mám fakt radost. Oh, no, lidi, tak já si myslím, že dneska to dopadlo fakt skvěle. Pokud se vám tahle ta schovka líbila, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku, pojďme tady dát takových 70 000 pro další schovku a ještě rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko odběr a zvonečku, ať už vám žádný další takovýhle videa neuniknou. A rozhodně ještě můžete kouknout na stránku physishop.cz. Tak jo, mějte se hezky a u nějaký další schovky zase čau! Scháníš nervky, plyšáky nebo ten nejstylovější merch? Koukni do mobisku na stránku physishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další video. Měj se hezky, čau!